Zdravo so zvieratami je pravidelná rubrika našej relácie. Ak máte doma škrečka, zajačika alebo iné drobné zvieratko, dnes vysielame práve pre vás. O prirodzenej starostlivosti pre našich domácich priateľov budem hovoriť s aromaterapeutkou Michaelou Švorcovou. Dobrý deň, Miška. Dobrý deň, Moniko. Veľa ľudí práve kvôli deťom dnes kupuje tieto drobné zvieratka, malých hlodavcov, morské prasiatka. Aj o tie by sme sa mali však starať tak, ako je to pre nich čo najlepšie a prirodzené. Takže čo si vyžadujú takíto naši spoluobyvatelia, väčšinou aj panelákových domov? Největší problém je právě v panelákových domech, kde vzniká daleko sušší prostředí, než mají ve svém přirozeném prostředí, a tady se můžeme setkat s tím, že tahle zvířátka nám trpí rýmou. Rýmou v podstatě, že jim teče z nosánku, nebo často kýchají, nebo mají přesušenou sliznici a následkem toho prostě začínají být nemocná. Tady nám může pomoct nosní olej, kterým aplikujeme na houbu a vlastně tím pádem zvlhčujeme, a tahle zvířátka potom tyhle problémy nemají. Samozřejmě, že se nejedná jenom o rostlinný olej, ale opět tady jsou silice, které podpoří dýchání u toho zvířátka, sklidní dýchací cesty a zároveň pročišťují jejich plíce. Tieto zvieratka majú väčšinou srst. V obchodoch pre zvieratá môžeme nájsť rôzne prostriedky, napríklad aj na kúpanie morských prasiatok, zajačikov. Je to správne? Môžu sa tieto zvieratka kúpať? Koupat se samozřejmě můžou, navíc u některých zvířátek je to i velice žádoucí, aby se koupali, ale neměli by se koupat v klasických tenzirových preparátech, měli by se koupat spíš v těch olejových, které nabízí aromaterapie. A tady bych chtěla apelovat zrovna třeba na majitele těch morčátek, hlavně těch nahých morčátek, kde skutečně dochází k vysoušení té pokožky a vznikají různé nežádoucí projevy. Mezi některé dokonce patří i akné a různé další záněty. Takže to prasátko, vlastně to morské prasátko, morčátko, můžete vykoupat ve vodě, že tím, že mu připravíte lázeň, můžete tam dát vlastně hydrofilní koupelový olej, přidat mu do toho eventuálně nějaký eterický olej, který by mu byl příjemný, a tím ho vlastně ošetříte. A nebo další cestou je, že použijete zase rostlinný olej se silicemi a vlastně tu kůžičku mu masírujete a ošetřujete tak, aby se neloupala a aby se na ní neusazovaly nežádoucí bakterie. Niektorým zvieratkám, napríklad škrečkom, sa z toho dôvodu, že sa zahrabávajú do tých pilín, do tých hoblín, občas zapalujú očká. Ano, tady v podstatě můžete udělat jednu věc. Nepřikláněla bych se ani k nějakým těm drastickým věcem, jako kupovat v podstatě nějaké oční kapky, kde by byly kortikoidy nebo podobně, ale postačí, když si doma uvaříte normálně odbar z bylinek. Můžete vařit heřmánek, můžete vařit šalvěj a tím vlastně ty očička ošetřovat. Čo by sme v žiadnom prípade robiť nemali, čomu by sme sa mali vyhnúť? Neměli bychom ty zvířátka nechávat zavřená v těch klecích, měli bychom jim povolit vlastně proběhnout se po místnosti, neměli bychom je nechávat s jejich vlastně výkaly moc často, měli bychom jim měnit vlastně v domečku vlastně to místo, kam chodí na záchod. Můžeme vlastně jim i zpříjemnit to ovzduší v domečku tím, že když nechceme teď hned prostě jít s toaletou, vyčistit ji, tak ji můžeme přestříknout dezinfekcí vlastně s těmi rostlinnými oleji a eterickými oleji. Stejně tak můžeme vlastně i do toho sena, které jim dáváme, naaplikovat nějaké ty eterické oleje. Vlastně pozměníme trošičku chuť toho i vůni vlastně toho sena té potravy, a pro ta zvířátka je to velice příjemné. Sú nejaké reakcie ľudí, ktorí používajú aromaterapiu v starostlivosti o zvieratka? Jsou samozřejmě na tohle reakce. Velikánské reakce jsou právě na ten nosní olej, kdy skutečně i chovatelé těch králíčků, ti, co je dodávají vlastně do obchodu, tak normálně nevědí, co s tím mají dělat, ale ten nosní olejček právě používají a vědí, že to zvířátko bude zdravé, že zdravé bude odcházet k tomu svému novému majiteli.